Tady vidíte i návrh průběhu přezkoušení. Já když zkouším, tak vlastně začnu rozhovorem s rodiči a zeptám se jich, jak se měli celkově v tom daném pololetí. A podíváme se na hlavní záměry, cíle a zážitky, co prostě s tím dítětem prošli, co přesně řešili třeba i výchovně. Pak dám rodině prostor pro prezentaci portfolia, kde už si právě hlídám to klíčové učivo a nedělám to nějak okatě, jo? Nemám před sebou seznam, tak ukaž mi tady dle násobilku 3, 5, to ne, já už to mám prostě naskládané v hlavě a vím, že prostě v matematice ve 4. třídě mám chtít těch 5 věcí a hledám to tam a víceméně to o té rodině v tu chvíli ani neříkám, že to prostě skenuju vlastně si jenom pro sebe. Doptávám se třeba právě na to, jak dítě pracuje s chybami, nebo proč si vybralo některé téma a má ho do hloubky a jiné třeba ne, jestli zatím byl třeba nějaký zážitek nebo nějaká osobní zkušenost. Pak dávám prostor pro prezentaci výstupů právě podle kritérií předmětů. To znamená, když jsme třeba v češtině, se vrátím zase k těm vyjmenovaným slovům, ve 3. třídě jsme se domluvili, že bude doplňovačka, tak teď přichází ta chvíle po portfoliu vlastně jakoby spolu s dítětem děláme doplňovačku. A tady můžete vidět i na obrázku, že vlastně jakoby my postupujeme společně, že to víceméně to přezkoušení není tak, že já bych to dítě zkoušela, ale že je to vlastně společná výuka spíš než společné přezkoušení. Já vlastně pracuji tak, že tu doplňovačku, my si o ní v tu chvíli povídáme, kdy toto dítě vyplňuje, protože já tam můžu potom vidět ten proces, jak o tom přemýšlí a do jaké míry tedy má to učivo osvojené, třeba i mimo, jakoby na bázi paměti, anebo jestli to nějak dovozuje, jakým způsobem prostě s tím tématem pracuje. A pak dávám, po té, co projdeme takhle vlastně ty jednotlivé předměty a prezentace, tak pak dávám prostor právě pro závěrečné sebehodnocení žáka a sama oceňuji, co se mi v tu chvíli vlastně, co mi vytanulo na mysli během toho přezkoušení. Dávám tam vždycky žákovi při přezkoušení ocenění toho, co, v čem mi přišel vlastně mě osobně ten studijní pokrok největší. No a po celou dobu přezkoušení nechávám tam, společně se mnou jsou tam rodiče. A já to mám tak, že zkouším a chci, aby tam vlastně rodiče byli, pokud je to možné. Na prvním stupni rozhodně, na druhém stupni tam už to nechávám na uvážení žáka, jestli tam je chce mít sebou nebo ne, ale na prvním stupni rozhodně si přeju mít tu přezkoušení rodiče a právě jako poslední část toho přezkoušení je rozhovor s rodičem za přítomnosti žáka, kde se vlastně bavíme o metodice výuky. Když si všimnu v portfoliu, že jim třeba úplně chybí vázané písmo a už je to 2. třída, tak to nenechávám být, ptám se proč. Jak se to stalo. Zkrátka snažím se vlastně, aby opravdu jsem já mohla dát ruku do ohně za to, že ten žák se učí v souladu s naším ŠVP školy. To je pro mě prostě jedna z hlavních priorit. Tak. Jinak, ale samozřejmě u toho souladu je potřeba počítat, dát tomu jako rozumnou míru. Jo? Já jako ten soulad považuji opravdu to, že mám u každého předmětu vymezené klíčové učivo a rozšiřující a po každém domškolákovi chci to klíčové, ale to rozšiřující pak už nechávám na nich. To znamená, nevyžaduju 100% soulad.